Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u dalšího dílu z těch bloku Turbo. A můžete si všimnout, že zase tady spoustu věcí se změnilo od minule v Ovskinu, takže já vám hnedka ukážu, co všechno. Každopádně, pokud jste neviděli předchozí díl, tak určitě na to mrkněte. Odkaz bude tady nahoře na obrazovce a můžete to dohnat ještě předtím, než se vrátíte k tomuhle videu. Každopádně, jdeme na to. Uh, Za prvé, jo, za prvé, jsem tady mnohonásobně rozšířil tuhle tu, uh, plošinku, abych uh, skopal tenhle z neobří strom. A jak sami můžete vidět, tak uh, moje úsilí postoupilo velkým, velkým krokem, avšak uh, nikoliv. Ještě nejsem hotový. Dobře, to jedno. Uh, každopádně, ano, máme spoustu dřeva, spoustu té spoustu smoly, spoustu červíků taky ale toho stromu se ještě budu zbavovat dlouho. Každopádně, uh, další věcí, kterou, kterou, jsem udělal od minule v offscreenu, uh, je tenhle ten automatický SIF, o, o tom jsem mluvil, tak jsem si ho tady zapojil, udělal jsem si tady k němu poličky, šuplíky a přesejpám tam písek, který se bere z tohohle šuplíku, jak sami vidíte. Zároveň to napájí tenhle ten generátor, který bere lávu tady odsud. A, takže tohle se to běží automaticky a přesejpá nám to písek, tady vidíte všechny možný různý výsledky z toho a ano, tohle to máme na ten jeden quest. Zároveň tohle, co tady pořád běží. A navíc jsem tady ještě do tohohle dal všechny ty upgradey, co jsme měli. A funguje to docela fajnově, takže Takže to je super. Každopádně, uh, další věci, kterou jsem vylepšil, bylo. Ano, tohle to. Opravdu hodně, hodně, hodně jsem se nadřel na tom tom, protože e, za prvé tady jsme měli jenom tuhle tu, e, tohle s to území e, s tohle s trávou, hlínou, ano. E, tak jsem tady přidělal další plošinku. E, nevím, jestli to do, bude dobře vidět. Každopádně pod tou hlínou tady dole je ještě jedna vrstva z, z těch slabů. Na tom jsou. Já vám to ukážu, tady to bude vidět trošku lépe. Tak, tady jsem udělal tuhle vrstvu, kde jsou tady, takhle e, zdroje vody. E, na tom je hlína. Tady vidíte, že to ještě nemám úplně dodělaný, protože hlína samozřejmě se dělá z rostlin a to jde pomalu. E, pak je tady ohraničení téhle té hlíny, abych věděl e, nebo abych obecně měl ohraničený tyhle z tý zahrádky. A pak tady na nich mám různé kitky. Tady jsem se snažil ještě zachovávat trávu, ale nakonec jsem usoudil, že je to zbytečný, když to potom stejně skopu motikou, takže to je jedno. Tady pěstuju tulipány. Uh, tulipány byly jedna věc, která v minulém díle uh, nám dávala zabrat, nebo respektive ten quest. Uh, já to tady připomenu. Tak, uh, tuším, že to byla beta, ano. Tak a my jsme chtěli udělat tohleto. Tohle uh, tenhle se Night or Ward. Eh, nebo Ward, nebo jak se to píše. Tak, uh, to je tohleto. Jenomže to se mutuje. Jo, šumara. Uh, to se mutuje. Teď jsem mutoval já dokonce. <laughs> no dobře. Uh, to se mutuje z oranžového semínka tulipánu a netherwortu, netherwort nebyl pro problém, ten nám padá tady z těch pitlíků, ale uh, problém, ještě šmaria, byl v těch uh, semínkách tulipánů, protože uh, ten se dělá z modrýho a bílýho, uh, modrý se dělá z tohohle, tohohle a tohle se, no prostě, byl to několika stupňový proces uh, dostat se ke všem těm každý každopádně máme, uh, jak vidíte tady už ty oranžový uh, semínka, já pak postupně asi dodělám ještě ostatní barvy těch tulipánů, ale prozatím prostě to je takhle, ale ještě jsem je ne nevydesítkoval, jestli mě chápete, tady 10, 10, 10, e, tady nic. E, takže, takže zatím tak, e, ale k tomu se taky dostanu, jenom je to hodně časově náročný a já jsem se tady hlavně soustředil na stavbu tohle z toho prostoru, který budu věnovat primárně právě pestování těchhle těch rostlin. E, tady mám třeba Obilí. Přišel jsem na to, že na to stačí kliknout pravým tlačítkem a ono se to nejenom samo zasadí, ale ještě tam zůstanou ty dřívka a ne, ne, vy resetuje se ta hlína, když na to vstupnete, prostě, chápete mě, stačí držet pravý tlačítko a krásně to takhle seberete a vzhledem k tomu, že je to vydesítkovaný, tak z toho padá hodně obilí a to je super, protože ne, že bych potřeboval tolik chleba, ale mít tolik chleba se hodí samozřejmě, ale uh, protože se hodí mít hodně obilí a to z hlavního důvodu, že obilí je taky bio uh, surovina, která lze předělat na Hlínu. Tady vidíte, že produkuju hlínu, teď konkrétně z, těchto, z těch saplingů, který jsem tady pozbíral. Tak, mimochodem, nevím, jestli jsem to ukazoval v minulém díle na kameru, ale. Uh, Maria? A teď nevím, co to dělá. Jo, tohle to, Tenhle ten náhradelník jsem si dal místo těch uší kočičích. Pokud jste viděli předchozí dílo, tak víte, o čem mluvím. Každopádně, dal jsem si to z toho důvodu, že? S ním skáčeme docela vysoko, což je což je fajn. Tak, zároveň. Uh, Maria? Tak, zároveň skopávám tohle, protože zase úplně stejný problém, nebo problém spíš řešení. Z tohle se dá taky dělat hlína a, jak se mi vidíte, tak hlínu teď potřebuju hodně. Tak, každopádně, ještě jsem nevyřešil, jak to udělat s, tohle, s tou listou AgriCraft Farming stanicí, protože ten díl, který jsem natáčel minule, jsem teprve dneska. Dneska jsem ho editoval, zítra ho vydám, přesně tak. Uh, každopádně tohle to přetáčím, takže nevím, kdy tohle to uvidíte. Každopádně jsem ještě uh, nečetl vaše komentáře. Pokud jste mi tam nějaký napsali, tak vám děkuju uh, a určitě se k ním dostanu. Jen nemůžu vidět do budoucnosti, abych si je přečet potom. Uh, zároveň tady uh, máme tyhle ty krávy, o kterých jsem mluvil už v minulém díle, uh, tak jsem obětoval hodně kyblíků na to, abych tady z každý sebral nějakou tu tekutinu a myslím si, že opravdu hodně z nich se nám bude hodit. Třeba tady to LPG má burn time 900 000. A abyste měli představu, tak jedno normální uhlí má burn time, což je doba hoření 1600. Což je docela velký rozdíl. <laughs> Takže LPGčko je super, a ostatní suroviny taky. Každopádně jsou to tekutiny a mě napadlo, že bych se dneska v dnešním díle mohl trošku zaměřit za prvé na zjištění toho, jestli půjde automatizovat ta farma, a za druhé trošku lepší ukládání z těch let těch tekutin. Já vím, že tohle to jde taky zautomatizovat, že tam jsou potom nějaký ty farmící stanice a tak dále. Každopádně já bych chtěl napřed mít nějaký způsob, jak nebo kam ukládat ty tekutiny. A myslím si, že No, neskoušel jsem to, netestoval jsem to před, uh, před začátkem, ale uh, měly by tady být tyhle tanky. Ano, jsou tady tyhle tanky. A na ty budeme potřebovat jednoduše uh, glasspapery a obsidian. Fajn, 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 fajn. Dobře, uh, to znamená, že já když si tady vezmu Painy, ale mám jich málo. OK, dobře. Že jsem si tady nechal vypejkat sklo? Ne, nenechal. Dobře. A to je ovšem moje chyba. Vážně, tady nemáme žádný sklo? Hm. Tady máme tohle, to sklo, ale to asi nepůjde použít. Dobře, v tom případě si vezmeme tady z tak písku. Děkuji. A necháme si to přepéct tady v naší uh, skvělé uh, diamantové peci. No, což bude docela rychle. A Každopádně, budeme potřebovat ještě nějaký obsidian k tomu. No, tolik zase úplně ne. Každopádně víte, jak to myslím. A viděl bych to tak, že my teďko vezmeme tady nějaký to sklo. Uděláme z něj tyhle ty glaspejny. Tak. A z těch glaspejnů potom uděláme ty tanky. Tak. A máme jich šest. Takže, viděl bych to tak, že prozatím mě jako takový nouzový řešení, aby jsme mohli ty tanky dát... Oh, takhle jsem, ale teď mě napadá, že když já to dám vedle sebe, tak oni se asi spojí. Což by nebylo úplně ideální. Aha, dobře. Uh, prosím, teď pryč, takhle. A uh, já tam takhle sem. No, prozatím to bude asi stačit. A vzali bychom kyblík Du, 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 du. normální kyblík, stačí jeden asi, tak, a, takhle bychom začali u Přendovat tyhle ty věci, eee, a... kde ta, s tím LPGčkem, ne, tohle to taky ne, Liquid XP, a... to už tady máme, výborně, a... LPG, tak, no a tady vidíte jak, Tohle z toho by se dalo řešit manuálně. Každopádně chci mít ty tanky jako takový. M, fajnový řešení tohle z toho problému. Když. Moment, když. A uděláme takový pokus. Doufám, že mi to nespadne do toho. Každopádně potřebujeme kompač. Dobře. Když to tam vedle toho, co se stane? A, teď už se nespojí. OK, takže tohle je třeba jedno možné řešení, A respektive když už tam ta tekutina bude, tak vedle v sebe se nespojí. Fajn. Každopádně chápete, jak to myslím. A tady budeme mít prozatím nějaký takový prozatímní úložiště A těch všech možných různých kapalin, tekutin. Tak. A nevím, asi bych měl trošku brzdit s, tímhle, s tím Každopádně, dobře, uděláme si jich víc, čím víc, tím líp. žáno. Tak. A... I jasně. Dobře. A... Takže tak, XPčko kerosen, tady. A... To dost to bych musel předat. takže tak. Oh, to jsem se trošku bál. Dobře. No, A... každopádně to nebudu, nebudu teďko dělat, tady takhle na kameru udělám to v offscreenu, abych, abych tady nezdržoval s tím, s tím tenhle ten díl. Každopádně chtěl jsem vám ukázat, jak to jde udělat a co se s tím dá dělat a tak dále a tak dále, abych si to mohl potom předělat v offscreenu. Tak, zároveň... Na co jsem se chtěl dotnout? Chtěl, chtěl jsem, dělat questy, ale chtěl jsem taky trošku zautomatizovat tohle to pěstování téhle plodiny, protože je to fajn, ale v offscreenu jsem musel tohle všechno sbírat ručně, protože jsem samozřejmě, kdybych tady něco udělal, tak bych vás o to připravil samozřejmě na video. Takže se koukneme na, uh, pokud se nepletu, tak nějaký harvester by to mohl umět. Uh, třeba tenhle ten. A ten se dělá z Dark X. A jaj. Jak se dělá Dark Steel? Tak tohle to asi nebude úplně lehké. Dobře, budeme potřebovat Eloy smelter ha, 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 Trošku jsem se bál, že tohle to přijde. Každopádně jsou tady, jsou tady nějaký jiný způsoby, jak zbírat uh, sbírat uh, třeba farmer. Robot, farmer, OK. Farming station. Tohle to, tohle to zní trošku líp, každopádně. <laughs> OK, taky jsou předělaný, aby... A ah, jasně, Dobře, farmářská... Dobře, je to tady, je to tady ochráněný tak, aby jsme se k automatickému pěstování nedostali hned tak brzo. Pokud byste měli nějaký nápad, jak... Nebo na nějaký přístroj, jakým se dá tohle to sklízet, tak samozřejmě budu rád. Každopádně, pro uh, prozatím, je to trošku daleko. Každopádně, ten Eloy Smelter stejně budeme potřebovat, protože už spoustu věcí, které jsem chtěl postavit nebo chtěl si udělat, uh, tak ten Eloy Smelter, uh, nebo respektive výsledky toho Eloy Smelteru vyžadovali. Takže, jak se dělá Eloy Smelter? Uh, Aloy Smelter. Dobře. Takže budeme potřebovat mission, čes, čas, časí, tuším. A řekněte mi, že je na to nějaký Normální recept. Steel. OK, a uh, takže není. Uh, OK. Immersive engineering. Dobře, jsou na to nějaký jiný způsoby? Terra steel? ne, OK. Uh, electrical steel. moment, já bych se mohl kouknout, jestli náhodou tyhle ty věci nedostáváme tady odsud, protože to by nám lecos ulehčilo. každopádně nevypadá to tak. My dostáváme akorát ten Redstone Alloy. A Aluminium... A... a, a hm, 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 to je asi všechno. Dobře, takže to je taky další věc, která uh, se nám trochu protáhne. Každopádně v tom je, v tom je krása tohohle toho modpacku, uh, že tady je pár věcí upravených tak, aby se nedaly získat hnedka na začátku a budeme to muset vyřešit nějak jinak. Fajn. Uh, tak se koukneme na nějaký questy. Uh, Máme tady ten Nightor. Jasně. Takže ten bychom mohli udělat. Uh, Nightor. Tak. Uh, vím, že to potřebuje tohle a tohle, ale potřebuje to Glowstone a Soulcent. Glowstone si myslím, že bychom tu měli mít. Jasně, máme ho tady pár. Tohle si to bude stačit. Tak. A uh, <hým> Teď potřebujeme Nedrek. Ten máme tady. A budeme potřebovat uh, netherwort, tady, a oranžový tulipání semínko, což je tedy, uh, no tyhle stiny jsou úplně ideální, každopádně, uh, já můžu udělat třeba, třeba to, že půjdu sem a udělám toto, a to mi nedá semínko, sakra, dobře. Tak jo, tak ještě jinak. Máme tady oranžový barvivo. Dobře, dá nám to barvivo. Tady nevadí, to se bude taky hodit. Uh, ale, tohle je to semínko. Ještě bych si měl vzít motičku. A tyčky. Tak. A řekněme, že to uděláme tady, protože tady na to máme takový vyhrazený prostor. Tohle je spíš taková taková testovací arena. A tady vedle máme ty už trošku zavedenější rostliny. Tak, uh, budeme potřebovat pěstovat na nedereku. Uh, ba, ba, ba? Ne, na sousendu, aha mhm, Ok uh, Máme nějaký způsob, jak získat sousend? Máme, určitě, počkat Moment uh, Já ale budu potřebovat hm. Moment Máme tady šest těch ancient sporů. takže si myslím, že by nemělo vadit, kdybych si jeden půjčil. Pak tady máme tyhle ty kyblíčky. Uh, takže by taky nemělo vadit, kdybych si jeden půjčil. Tak. Uh, kyblíčky, no oni jsou to barely. Takže ještě momentíček. Uh, dáme to sem. Uh, naplníme to vodou. Tak. A pokud se nevledu, tak tohle to by... Teďko mělo z toho udělat Witchwater. Water. Uh, uvidíme jestli se nám to povede. Každopádně se s tím něco děje. To je dobrý znamení. Tak, uh, uh, jasně, Witch Water. Budeme potřebovat písek, takže si jeden, jeden tady vezmeme. Tak. A zároveň, když už jsme tady u toho, tak můžeme se mrknout na jiný quest, který tady máme rozdělaný. A ten je tady v Ten tenhle, ten civic montáž. Z tohohle už máme 64 písku, 2 certus krystaly, ale potřebujeme ještě jeden charged, jedny kaktusový semínka, jeden jelorium dust a jo. Každopádně všechno z toho nám padá tady. A tady. Co a to bylo to? poslední, tohle to splněný quest, tak všechno to tam vrátíme, až na ten písek máme splněný quest, což je úplně super, čili tenhle ten už si můžeme odkliknout tak, dostaneme za to jednu chance cube a zase naše oblíbené loot čestky, každopádně vybereme si tu první, tak, klejím tak a dobře, to necháme zatím na pokoji odemkla se nám tady simming montáž Pět. A na to budeme potřebovat uh, přesejvat Dust. Což znamená, že já bych tohle to mohl vyměnit za Dust, ale já si nejspíš udělám v off-screenu zase uh, další tenhle, ten automatický SIF a udělám si tady to samý protože myslím si, že se bude hodit uh, přesejvat zároveň i i Dust. Pokud se nepletu. Uh, co na to budeme ale potřebovat? Ještě Skystone Dust, Blaze Powder a 16 redstone Já si ale totiž myslím, a možná je to jenom můj názor, že tyhle věci už máme. Každopádně. Tak, máme soused. Paráda. Čili, uh, já budu potřebovat. O, oh, ještě jeden. Ach, jo. Já budu potřebovat ještě jeden, takže opakujeme proces. Tak než, jsme, než se, mi předělá ten uh, Witchwater, tak já se kouknu, jestli tady náhodou nemám už ty věci, co potřebuju. Čtyři ty listy? 16 uh, restounů. A compressed dust. Budeme potřebovat ale víc dustu. hm, OK. To se dá zařídit. Každopádně tohle to bychom měli mít splněný, splněný. Blaze powder třikrát, jasně. To není problém. A Hello. A, výborně. A dust. Jasně. A, to znamená, že já budu potřebovat tohle to kladívko. Mezitím si ale můžeme, ano, já skáču od jednoho, od věci k druhému, ale snad se chytáte. A, k druhému, no dobře. To jsem neřekl asi úplně nejlíp. A, kde byly ty saplingy? Tady byly. Tak, Dobře, a, tak to, tak to, tak to, tohle se tam vrátíme, budeme potřebovat tenhle ten dust, ale ještě mnohem více budeme potřebovat toto. A cent, tady pře, překopem jeden cent. tak, děkuji, tak a rozbereme tohle to. paráda, máme to splněný. A. Um, asi to dáme se? Tak. Dobrá. Uh, čili máme splněný další quest. Paráda. Dostaneme za to prostřední lučestku. A v ní bylo. Čtvrtka srdíčka. Výborně. Paráda, paráda. Kde uh, máme srdíčka? Dobu. Tak. Dobře. Uh, Paráda. Takže teď už bychom tady měli mít Witchwater, což znamená, že si tam dáme písek a vezmeme si Soul Sand. Tak, výborně. Proč to dělám? Protože uh, já budu potřebovat zasadit i uh, ten Netherworld. My budeme potřebovat Soul Sand jako místo, kde nám vyroste ten uh, Nightor. Uh, zároveň ale budeme muset zmutovat z. Uh, těch networků, Který samozřejmě taky rostou na uh, sousendu. Uh, tak to. Samozřejmě je to tady ošetřený, takže to musíme zasadit do tyček. Uh, pak tady máme ještě potřebu pro matičku. A potřebu pro tyčky. Ta. Tak. A. Tyčky, tyčky. Tak, tohle bych tam ještě neměl dávat, protože já tam potřebuju dát to seménko, tak, a musím to zalejt, aby nám to všechno vyrostlo krásně, nevím jestli nám vyroste i ten netherwort. trošku se mu nechce, ajajaj aj, aj. No dobře, pokud, pokud se nám nepodaří mu pomoct takhle kropáčem, tak budeme muset počkat, až vyroste sám o sobě, což je docela uh, zlouhavý proces. Každopádně budeme muset počkat, až vyroste, protože jinak se jenom rozšíří jeden z nich, uh, což by nebylo úplně nejlepší. Takže tak. Uh, čili my budeme muset teď počkat, až to listo vyroste, vyroste. No. Nemůžu tomu pomoct tutím? Ne. OK. Dobře, v tom případě, fajn co my, co my zatím uděláme? Já jsem se mohl kouknout, jestli neexistuje nějaký ještě další způsob, jak udělat tohle z a hned jsem tady zpátky. Dobrá, vypadá to, že asi ne. Nebo aspoň jsem mě žádný nenašel. Každopádně tohle to nám taky moc nevyrostlo a chápete asi princip, který tady teďko zkoušíme, až tohle to vyroste, tak tady necháme zmutovat tyhle ty dvě věci a mělo by se nám z toho podařit vypěstovat právě ten Nightor. Dobrá, čili tenhle ten quest teď budeme muset trošku pozastavit a počkat, až tohle to vyroste. Což nám asi dává příležitost k tomu, aby jsme se vrátili k nějakým dalším. A to například... Hemp. <laughs> Uh, ano, potřebujeme tyhle hemp seedy. Uh, z čeho se dělají? Hemp... Uh, aha, oni se nedají dělat. OK, co tohle, Ne, taky ne. Dobře, nevím, odkud se dají tyhle seedy vzít. Možná nám napoví tenhle sen, uh, quest. Dobře, vypadá to, že tohle by teoreticky mělo padat z přesívání bloků trávy, který teď stejně ještě nemáme jak získat, takže to taky ještě nebudeme moct udělat. Fajn, otvírá dveře pro další quest. Siving Montáž, a ah, jasně, uh, Crash netherrack uh, 64. Tohle by jsme teoreticky měli dostat, nebo tohle by nás mělo přivést na to, aby jsme přesývali nedrek. Každopádně, uh, já vím, že pokud tady máme dost nedreku a vezmeme si tady. Tak, ano, děkuji. Uh, a, přepečeme ho. Tak. Tak bychom měli dostat právě tenhle ten crash nether. už Ne? Jak se z toho dělá ten crash netherrack? A v pulverizoru, Nebo bychom ho museli rozmlátit kladivem? I jasně, dobře. V tom případě já potřebu rozmlátit hodně nedreků. To znamená, že já si vezmu ještě jeden nedrek. Tak. A z tohohle nedreků já si tady postavím. Um, prostě si to tady takhle postavím. Tak. Uh, ta -ta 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 -ta. Tady takhle hodně. Doufám, že se nám tam nic ne nebude spavnovat. Samozřejmě, že bude. To bude zajímavý. Každopádně. Uh, tak. Uh, tak. Dobrý, zvládli jsme to. Uh, máme 64 crash nedreku. Uh, to znamená, že teď bychom měli už jenom sehnat uh, Kvůrc, který nám shodnou okolností padá tamhle z těch pitlíků, takže to by taky neměl být problém. Plup, a máme splněno. Dobře, a tohle to si dáme sem. Tak, ano, budeme potřebovat ještě tohle to vlastně dát takhle poblíž, protože to je vyžadováno. Alespoň tak nějak to tam bylo. A jo, tohle to nám pořád ještě nevyrostlo. <laughs> Dobrá. A... Jak to, že tohle starostlina tady nemůže vyrůst? Moment. A tak jinak. Proč to tam nemůže vyrůst? Analyzátor. Tak, zanalizuji to. A... No, já jsem to nemusel vydávat. Každopádně... A... Netherworld. Aha. Protože na něj je moc světla. To byl možná ten problém, proč nám to nechtělo vyrůst. OK. Takže když se vrátíme k tomhle questu, ještě bych si měl vyzvednout odměnu za tenhle, abych na to nezapomněl. Tak. Hmm. Jasně, tohle je víceméně k tomu AgriCraftku a myslím si, že se to bude hodit, protože seed storage, Ehm, um, tímhle tím se, pokud se nepletu, rozvádí voda, která se potom dá do rozprašovačů, který tohle to může zavlažovat a ono to potom roste rychleji, což je docela fajn, a uh, to si potom můžeme taky ukázat. Každopádně, uh, já když to dám sem a mám tady toto, tak tady mám jak já tady můžu mít, ale vedle toho glowstone a mít tady malej... dobře. Tak jinak, tohle to rozbijeme, samozřejmě dostaneme méně. Každopádně budeme potřebovat ještě obmlátit tohleto. Ne, pořád nic, pořád to tu nemůže vyrůst. Um, OK, zkusíme trošku více zariskovat. Um, trochu hodně zariskovat. Už nám to vyroste? Ne. Light level 4. Dobrá, tohle je to nejúplně ideální. Takže to budu muset nějak zjistit, vyzkoumat. Uh, každopádně, to udělám v screenu a pak vám řeknu, jak jsem, jak jsem to udělal. Každopádně, uh, ddu, ddu, asi se koukneme na nějaký další quest. Tak, našel jsem tady jeden docela zajímavý quest, jmenuje se Mob Hunter. Uh, a. Ha, huh. máme zabít čtyři Blaze. Čtyři láva slimy a dvě tyhle ty listy hnusné pavoučice. OK, to si žádá výpravu do nedru a myslím si, že pak se nám tady odemkne uh, tohleto, což. Uh, pokud se a pokud si pamatuju dobře, z Peklem Peku, nebo respektive ne Peklem Peku, ale na Kaši Peku u nás na mém druhém kanále, kde s Peklem hrajeme tu lestu, uh, tenhle jiný modpack. Pokud to neznáte, tak dám dolů do popisku odkaz. Můžete se na to podívat. Určitě doporučuji, je to super série, uh, je to taky modovaný. Tak tam právě uh, pomocí těchto kol poháníme uh, spoustu věcí. Tak, uh, každopádně. Uh, ode mě to bude pro dnešek všechno. Já si myslím, že v příštím díle bychom se mohli vydat do Nedru a zabít tam nějaký tyhle ty potvoráky a vyřešit nějak tenhle ten quest. No, každopádně, já si, já si myslím, že jsme toho dneska zase stihli docela dost a doufám, že se vám díl líbil. Pokud ano, budu hrozně moc rád za nějaký like, popřípadě ský komentář. A nezapomeňte kouknout na videa, co jsou tady na obrazovce, protože jsou super a určitě jste ještě nějaký z nich neviděli. A pokud ano, což se může stát, tak jděte na můj kanál a najděte tam video, který jste ještě neviděli, a klikněte na něj, zkoukněte ho, a pak přijďte sem zpátky na tohle video a řekněte mi, jaký to video bylo, jak se jmenovalo a jak se vám líbilo. Schválně taková výzva pro vás. Uh, jsem že kolik z vás to takhle udělá. Každopádně jsem docela zvědavý na ty výsledky. Uh, ale to už bude ode mě pro dnešek všechno. Mějte se krásně a uh, přeju vám krásný den a ahoj.